Tak, mám tady takovou speciálku, menší. Je to krabička od Pirátu se zápalnicí a uvnitř je nacpaných 10 gramů fleše. Je to z Pirátu z Azala Bomb. Takže si myslím, že můžeme jít na to. Je to vlastně obaleno izolepou utažené, aby to ať udělalo aspoň nějakou trošku ránu. Tak doufám, že to něco udělá. Včera se mi to povedlo. Jsem si to povedl i dneska. No tak. Chytni. Aha, já jsem s tím vysoko s tím zapalovačem.